Dnes to bylo na jeden den přesně 10 roků, co tehda původní manšaft v divizi porazil SK Slaviu 4-3 a dnes byla exibice starých pánů Slavie a původních hráčů, kteří už blíž nehrají, až na Rudolfa Čampu. Dneska to bude v duchu exibice. Věřím to, že to bude fair play, že to nebude nějaký vyhecovaný, zákeřný nebo něco. Věřím v to, jaký to bude samozřejmě trošku jiný tým Slavie. Samozřejmě chceme vyhrát. Je v tom rozdíl, že se hraje ta vyšší soutěž, kluci se obměnili, jsou tady, co třeba dojíždí. Tady jsme byli jakoby všichni Brňáci, víceméně Višňáci, držíme za jeden pro vás a se tady hrálo na partiu. No. To byla doba, kdy jsme se opravdu, to se slezla taková generace a parta kluků, která to zapadlo neuvěřitelně. S panem Smrčkem, trenérem, se to dalo dohromady neskutečným způsobem a vzniklo z toho právě aspoň takovýhle výkonnou výsledek s tou Slaví. A já tady se cítím jako velice dobře a jsem rád, že Líšeň jde pořád nahoru, rozvíjí se s klobouk dolů a jenom budu přát, aby se Líšni dařilo i tak dál. Opravdu šlo vidět, že to mají neskutečně v noze, bez střídání, 80 minut. Klobouk dolů. A z té své pozice zezadu samozřejmě jsem sledoval pořád Pavla Kuku. Jakýkoliv dotyk s balónem byl nebezpečný od něho. Ze začátku nás domácí trošku zastrašovali takovou tvrdou hrou zezadu, ale nezastrašili, takže my tempo budeme stupňovat. Bych řekl, že to byl zápas brankářů. I od hostů vynikající výkon, já jsem měl trošku štěstí a Libor Kučera od nás taky vynikající. Byl to nápad předsedy klubu pana Hladiše, který chtěl připomenout všem, že vlastně toto památné utkání před 10 rokama bylo významné, aby si to lidi uvědomili, že možná v Líšni už nikdy nic takového nebude.